Takže ahojte ľudia, ideme si urobiť reakciu na Fyzio. Toto je kanál reakčný, herný. A ešte keď tak budem točiť Roblox, možno aj Bravo. No Bravo určite aj Roblox. Potom keď budem chcieť, tak si tu zabavíme aj PUBG, Clash Royale alebo Squadbusters. Proste rozhodujete o tom vy. Napíšte dole do komentárov, aké hry by ste chceli. Takže ideme si to pustiť. Je pre mňa to utrpenie pozerať. Keď som bol menší, bál som sa toho, jak svinia, lebo som mal 5 rokov. A som kúkal toho tu pána. Toto je to najstaršie video. Potom si môžeme skúsiť na toto tu napísať, to bude taká zábava. No. Který se nachází u nás v České republice. Možná si teď říkáte, že to je úplný nesmysl, ale ne. Opravdu je to skutečnost a můžu vám ukázat dokonce i video, který je na YouTube, kde si dítě hraje s míčem a nenápadně se potom za ním ukáže klaun. Podívejme se na něj. Opravdu mě z tohohle leze mráz po zádech a myslím si, že je dost dobrý nápad se na to... Neviem ľudia, že to je pravda. Lebo, nie som z Česka, mám tam bratranca a oni v tej budove, ako keby majú ukryt. Taký nie, že ukryt. Proste takú blbosť, že to majú. Jak to poviem? Skrýšu. Bunker tam majú proste. A nikdy tam nebol žiadny klaun, bo prespávali tam nič. Takže kúsok asi fake. Sehnal jsem si takový tým, který se mnou půjde a budeme společně najít a odhalit tohoto klauna. Jsem sám zvědavý, jak to dopadne, takže doufám, že budete sledovat dál. Pokud byste náhodou věděli o nějakém místě, kde se u vás třeba v okolí nachází taky klauni, tak mi to napište dolů do komentářů. Pokud se vám tato série bude líbit, já určitě nevidím problém na to. V cirkuse. Či další díl. Teď už to nebudu okecávat a pojďme si asi úplně hned představit můj. Zeroši. Nazdar fyzik. Tady to jsme všichni? Jo, tak jedem. Tak nasadej. Lidi, dokonce to bylo i ve zprávách a můžu vám říct, že za chvíli uvidíte, že teď je tady u toho místa i mlha, což mě teda docela dost přidává na atmosféře a myslím si, že to bude celkem děsivý. Jo, to víš. Ty krávo, to je nice. Blížíme se do místa. A to vychází od tamtud určitě. Jasně, to nebylo předtím. Po cestě, když jsme jeli, tak úplně klidný počasí a... No. No není to příjemné. Nevidím to fakt dobře. Tady to bude. Ježiši, ty krásu. Tady asi dlouho nikdo ne. No ty krávo. Hej, vidíte to? Kam to je hnus? Uvědomujete si, že my netohneme dobrovolně, ty vole. Ty krásu. Boži, tak tohle je šeredný. Já tam nejdu, jo. Jdem na to. Tak tam nevlazí. Ty krásu. Ty krá... Ne. Ale... Sama pliva. Ono to má jako 2 patra. Asi jo. Jako vysoký to je, bych řekl, že to Kráva. No, ľudia, čo chcem k tomu povedať? I když po tej ceste, tak bolo už vidno, že tam už takto išiel. Keby ten klaun bol reálny, tak Durici tam nepobieháva bez ničoho. Keby ja som bol ten klaun. Zoberiem palicu a ich tam... Nie, nechcem, aby som dostal ban. Proste by som zobral palicu a viete, čo by sa už stalo. By tam už neprišli, ani do domov by už neprišli, chápete? Toto je kúzno už nafejkované. Jak už v tých ďalších častiach, ktoré si pozrieme v ďalších videách, ktoré vyjdú možno už dnes. Takže... Poďte. Vzal jsem si sebou mapu a myslím, že teď jsme někde tady. Jsme přímo u té budovy. To video, který bylo na tom internetu, bylo podle mě z tohoto pohledu, takže někde tady si to dítě hrálo. Jo? Tudíž, já nevím, já bych to asi... Já nevím, kudy jít celkově, vem si, že tady někde prostě ten Já klaun. bych šel prostě to, no. Já bych šel prostě...
OK. Halo? Ale poslal bych průzkumníka nejdřív. Ty moc nemluvíš. Co ti je? Ale bys udělal nějak špatně, no, jak jsme přijali, tak právě, jestli to má na ně nějaký špatný dopad, nějaká tady energie. No bývají takový lidi, že který to takovýhle věci prostě cítí, ne, že vykládáš. Prepané na fyzi. Prečo mu svietiš? Veď vidíš, že mu to není príjemné. Tam kúkaj, jak sa tvári ten typek. Kúkaj. Netoč. Hej, co bude Nechci dělat? si jich kámo lehnout, nebo Já co chci, si že kámo. Lidi, upřímně by mě zajímalo, od čeho to ten Ála má, protože když jsme sem přijížděli, tak byl v pohodě, jako celou cestu. A pak, když jsme začali natáčet tady u toho místa, tak prostě se najednou něco stalo a Ála prostě z ničeho nic takhle, no. Tak jo, tak my tě tady necháme a pak, jakmile to budeme mít hotový, tak přijde. Tak jo, čau. Hej, tak jdeme asi dovnitř, ne? A my to nás na to. Takže my nejdřív pošleme jednoho na průzkum tady s kamerou, jenom tak okouknout takové místa, ať víme, co... Ten klaun je reálny. Tak by tam neposielal jednoho, lebo to nemá vôbec logiku. Chytil by toho jednoho, potom by mal ten klaun rukojemných. Proste fyzi. Nerozmýšľaš. Prečo by ste tam nešli prvé všetci úplne? Aby ste mali väčšiu šancu ho chytiť. Fyzi. Prečo ma tak trápiš? Přesně Máme tak. to čekat Děkuju po za to, té že jsi budově. vzal sebou GoPro kameru. No, takže máme tady malý GoPro a projdeme to. nějaký záběr. Počkaj, musím sa otačičku. Tak jo, jdem to. Tak sa mi už príjemne sedí. Tak sa kúsok premením. Si pana oco, na co to tu máš ten veco? Na co? Reklama! Pridajte sa k miliónom ľudí, ktorí dôverujú Allegro. Jo, ale mi držte palce už, jo? Jasně. Podľa mňa on tam pôjde iba prechod. Au, som naspäť. Myslíte, že se vrátí? Ne. Jo, ale to nemůže být pravda, kámo, že tam něco takovýho je, ne? Já jako upřímně moc nevím. Já si myslím, že je to píčovina. Jako nějak to video asi vzniknout muselo, že jo? Veď píš za to, dostaneš o ty $. Není všechno Photoshop. Tak já nevím, no. Jako mám z toho trošku nervíky. Podívej se na to, jak to tam svítí furt. Ale já teď dělám hrdinu a pak budu posraný. To asi všichni. To známe, jak nás to čeká teď. Pojď. Nejhorší, tak jsem zpátky. Jej. A co dobrý? Tyhle, no. Jako, ale jsou tam docela díry, je to docela rozpadlý, no, některé části, ale zatím v pohodě, nic jsem tam neviděl, ale takový prázdný místnosti, no. Super, tak jdem. Tak já jdu uprostřed, protože tam je to nejvíc bezpečný. Jo? Tak máš nejlepší světlo, ne? No jako asi jo. Nejvíc dálku. Keby som bol ten klaun, tá z hora. Uzina. Ne, nejhorší schody dolů to nebe. Jdem tam nebo nejdem? Tam ještě ale... Já bych taky šel, až Typek. Schody dolu. To neberem. A o sekundu pozdě. Kusy. Jdem tam? Nejhorší, ale to je fakt cancer tohle, jako tady. Dobrý campus. Shit. Je to jsou chodby normálně, to je průchozí celý věc. já si tam pojdu doma koukat. Já nevím, jak jezdím do... Sranda by bola, keby teraz tam vošli a ten bezdomovec iba zasraní a poté sem a bam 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 bam, aby boli po nich. V pohodě, tam je chodba, to jo. Akorát tomu docela nerožení blízko. Já jdu na můj noze. Já jdu asi... Já jdu si za mnou. Co to bylo? Ty vole.
Teď sakra. Ty už je to bylo. Já mám na to nasrat tady. Kámo, to šlo asi odsaď. Počkej, tak se tam jdem podívat. Je ticho, jo. Kámo, jak kdyby tady byl někať. Tam. Kámo, tady nejsme v bezpečí, ty vole. Já bych asi fakt jel do prdele radši, ty vole. Jako já měl plán, že bychom to mohli projít celý, ale mě se tady prostě dej nechce už. Můžeme ještě zkouknout dozadu, tam byly prej taky nějaký nádrže nebo něco, co říkali ve zprávách, že tam se prej objevoval, ale takže to asi tak všechno, co je. Tak se tam jdem podívat. Nejdu. Ne, jdem, podívej. Jdeme. Ten se nejvíc bojí, tak je. Pičo, srte na to. Slyšeli jste to? Čo, to je nos. To je odporný, to. Hej, ale jde to tam zbytečně. No já asi půjdu za hálou, kluci. Ale někdo by se na něj měl. Nejdete někdo se mnou, tak? Ty máš teda odvahu rádi. Vole, já si dělám. Jak koukneme na vliv. Chceš tam ještě něco? Ty vole, oj. No tak to si děláš Ty vole, hej. Já na to fakt. Lidi, já nevím, jestli ty balónky něco značí, ale fakt se upřímně bojím jak svině. Ty krávo, čo na to sleduj. Ty krásu, čo to je? Krev, kámo. A ještě si to řeším, jo. Dobre. Priznám sa. Mám kus menej rokov, dobre. Takže kus som posratý, ale chápete, to je farba. To i ja viem. Ja viem, ja som to nevidel asi 3 roky, neviem, aj viacej. Potom sa pozrieme, že koľko to má lajkov a koľko to má zhliadnutí. A potom hneď idem natáčať ďalší diel. Welcome. Hej, kámo, tak to je mega reklam. Můžeš se podívat na ty místnosti. Čím dál? Ty krávo. Kámo, to je čím dál tím blíž a blíž. Je ale fakt rád dělal rozrusaní sám. Kámo, jdeme za hálou, ty vole. Ne, já za ním nejdu, kam já se bojím. No tak vole, kámo, já tu nebudu, ty vole. Ty pičo, ty vole, až ty vole. Kámo, proč nás to následuješ? Hej, ale všichni v pořádku, jo. Fakt? Ne, Slyšeli jste to? To šlo moc. Teď je to někdo. krávo, ty krávo. Je tam, je to tam. Čo prdele, ty vole, tady jsou všude ty balónky, kámo. Vole, co to je, kurva, vole, proč je to nahoře, víš co? Do piči, já jsem pak hajzl, kámo. Ty vole, chápete to lidi? Čím jdeme blíž, tím je prostě víc balónků, to je všude. Už nemám, vole, nikomu. Hej, zase pozor na ty díry, jo, je tady fakt. A hlavně na balónky. No. Hlavně na balónky. Ty vole, do piči nemá chytit ho. Do piči, kde je? Hej, kámo. Hej, kámo, to si děláš srandu. Hej, za tebou. Tady není. Něco si kámo, jdeme asi, jdeme. Hej, já si jdeme domů, vole. Kurva, jak se to tleví, do piči, domů, vole. Já to nechci, fakt. Do piči, pojďte za náma. Si děláš srandu, počkej, jedem, počkej. Je blízko už. Kámo, ale na prdeli startuj, vole. Ty kráso, to si děláš prdele. Oši! Čo by som povedal k tomu dielu? Dobre, je kus napínavý. Ďalší diel vyšiel asi o 3 roky. Neviem prečo. No. Vyšiel pred 6 rokmi.
3 milióny, skoro 4 milióny zhliadnutí. Pre pána Jána, ľudia, prečo? Dobre. Dobre. Takže dávajte odber. Dávajte, prosím, dajte aspoň jeden like. A ideme potom na ďalší diel. Čau.